Vítejte u pohybového podcastu. Dnešní téma je Akvabela. Vítám tady Janu, akvabelistku, říkám to správně. Akvabelu, ahoj Honziku. Ahoj. Dále bývalého vodního polistu Zbiňka. Ahoj. A pohybového specialistu Dana. Ahoj. Ale jenom když ti řekneš, že je to o akvabelách, tak to není úplně správně a akvabelistu akvabelů aqua, uších. akvabelistu dana. akvabeláka No on ten název jako pro to mužské pohlaví zatím podle mě není vytvo, Děkuju. vytvořený tak, aby to dobře znělo. Takže já bych to nazvala jako akvamena třeba. No, takže takže problémový. Vlastně. Ta, ta... Tady všichni na mě koukali, jak to jako divně říkám, ale děkuji, Jani, že jste to řekla. Je to opravdu problém, protože to jsem si nepřipravil. Tak... A hlavně Aquabela je pouze v Čechách, nikde jinde tomu nerozumí. Tak, abychom si to tedy schrnuli, Dan s Jančou tady cvičí, nebo Jana ho trénuje, Aquabelu, Aquamena, prostě řekněte si to, já už k tomu nemám co dodat teď. No, Já bych na úvod asi objasnila oficiální název toho sportu, což je Artistic Swimming, umělecké plavání, ale tři roky zpátky to figurovalo pod názvem Synchronizované plavání. Nicméně úředníci někde nahoře naznali, že je to spíš jako uměleckého charakteru, takže to přejmenovali a v podstatě se to řadí mezi. Každý umělecký sport, ať je to tanec nebo krasobruslení. Koukám, že i ve vyšších sférách je to opravdu problém pojmenovat, takže děkuju. Dané, můžeš něco říct? Pane Aquamene. Aquamen, já mám takový pocit, že to je nějaký komiksový hrdina, teda jo. teď jenom tady v <laughs> To mě je právě celou dobu to, taky drží, jakože jako Aquamen, co říkám, který to z nich byl. A ještě to může být Aquanaut. <laughs> Aquanaut. Aquanaut je tvůj muž. To je pravda. Tak, Dané, jak dlouho trénuješ? Akva, ak, ty, jak tomu budeme říkat? Aquabelu prostě. To. Můžeš říct právě, že to je synchronní plavání stále. Ten pojem synchronní plavání je nejvíc rozšířené a vlastně Dobře. celý svět ho stále udržuje. Uh -huh. Jak říkala Jana, to artistické plavání, to umělecké plavání ještě není tak rozšířené a není hlavně tak zažito. No. Jak dlouho trénuju? Jsou to tři roky. Tak. A Jani, ty... No, tak já jsem začínala ve druhé třídě na základní škole. Předtím jsem samozřejmě měla bazénovou výuku ve školce a v první třídě jsem měla rychlostní plavání. Pak jsem teprve přišla na akvabely. A samozřejmě byly tam přetržky, když jsem potřebovala dostudovat školu a když jsem pak rodila děti. Jinak v podstatě permanentně. Takže udržují vlastně, tady v tom akvabelovém jako světě. A ve vodě. Jako ryba ve vodě. A ve vodě. Výborně. Zeptal bych se, můžou akvabelu dělat i děti, tady? což si teď odpověděla, ale je to pro každého nebo. Myslíš děti jako chlapci? Nebo no my děti jsme obecně děti, protože ty si řekla. Tak jak jakýkoliv sport, začíná se v pěti, šesti letech. Dřív bylo podmínkou vlastně uh, umět plavat a mít gymnastickou průpravu. Uh -huh. V dnešní době v podstatě se bere každý dítě, k, který má vztah ke sportu, nebo rodič je uvědomělý a chce, aby to jeho dítě jako sportovalo. Takže v dnešní době nejsou žádné kritéria pro výběr, protože výuka plavání už je zahrnuta m, pak v tom uh, prvním roce. Uh -huh. Dané, jak jsi na to přišel vlastně? že začneš trénovat? Tak mě to celý život, tohleto odvětví sportu mě hrozně zajímalo, protože jinak jsem závodně plaval a říkal jsem si, že to nemůže být tak těžké dělat právě tu akvabelu, ale nikdy u nás nebyly ty kluby, ani v Ostravě nebyl žádný klub právě akvabel, do kterého bych mohl přijít a zkusit si to. Takže celý život jsem si říkal, tak bude to jednoho dne, to možná zkusím, a ten příběh vlastně začala Jana, která sama přišla s tím. A ty to, Jano řekni. No, já jsem si Dana asi půl roku testovala, než jsem se jako odvážela ho vůbec oslovit. A nebylo to vůbec záměrem vlastně v životě ještě zkusit tady, tuto kategorii, protože jsem si uvědomovala, že v tomto věku jako už stejně v té klasické seniorské kategorii, která vlastně je jako nejvyšší možnou, už nebudu moc takhle partnera žádného poznat a ani žádný partner jako v rámci České republiky nebyl, takže já jsem spíš tak jako z Hecu. Uh, Dana oslovila v půlročním pozorováním, kdy jako splňoval všechny moje kritéria a předpoklady. <laughs> procházel, jelikož... tím výběrem, tvým procházel tím výběrem, tím, tím Procházel výběrem. mým výběrem, uh, jelikož můj muž uh, mě odmítl uh, tady tu kategorii jako se mnou absolvovat. Ale uh, a Dan byl vlastně jediný v té době, kdy jsem prostě si řekla: Tak jo, půjdeme do toho, což. Uh, jsem zjistila, že má jako ponětí o tom, co je to střed těla, aktivní střed těla, že umí jako dopnout špičku, dotáhnout pohyb, slyšel hudbu, měl rytmus a tak nějak celkově jako koordinaci toho pohybu, která je hodně důležitá v té vodě, zvládal. No a pak mě úplně odvařil na jarním kongresu v roce 2017, kdy jsme jeli nějakou hodinu body stylingu a ještě do toho zvládl dát tu výbušnost, která je hm, zase pro tady to synchronizované plavání hodně důležitá. Takže to a ještě v tom roce jako byl neskutečně šlank. Takže uh, v podstatě všechny kritéria pro mena nebo akvabeláka jako byly splněny, tak jsem si říkala, tak jo, půjdeme do toho, ale uh, uvědomovala jsem si to, že já jsem z Brna, Dan je z Prahy, takže vzdálenost, jak budeme jako trénovat. A pak jsem si uvědomovala, že každý víkend školí, takže jako kdy budeme trénovat, když už teda by řekla, jako že jo. No, tak jsem si říkala, tak buď to půjde, nebo to nepůjde. A v podstatě jsem se Dana zeptala na to, jestli by si se mnou nechtěla zaplavat mix duet. A kdybych se zeptala, jako Honzo, tebe, chceš si zapalovat se mnou mix duet, jestli jako by jsi věděl, o co vůbec jde, ale jako Dan věděl. Hmm. On prostě to jako mě, věděl, o co go. To mě nepřekvapuje, že Dan věděl. A takže já jsem byla tím pádem jako odvařená a řekla jsem si, no tak super, tak to zkusíme. Ale samozřejmě to. ty cíle a plány tam z začátku vůbec nebyly, než jsme tak nějak jako po roce zjistili, že bychom chtěli víc, než jenom zkusit ve vodě jako ten tanec. A jenom pro moji zajímavost, jak tedy vlastně trénujete Praha Brno? Praha Brno. Praha Brno, takže opravdu ty. Výhledě jsme jezdíš. se ještě nepotkali na policisty. No. <laughs> Zajímavý. Takže spíš v, Praze, spíš v Praze, protože já samozřejmě uh, využívám toho, že v IQ akademii se školím a vzdělávám od roku 2016, takže to vždycky připojíme k nějakému mému bloku, Jasne. který trávím. Takže odjíždím neděli večer opravdu jako vyždímaná, protože ráno trénink, školení, večer trénink, školení. Ale zase ten požitek a svým způsobem i relaxace si myslím, že je tak jako obou strana. nebo co? Určitě. Tak teď jsme řekli příběh, který je opravdu zajímavý a jsem rád, že to funguje a ještě vás asi uvidíme někde, že jo, různá videa sleduj, sledujeme určitě. A teď se zeptám, jak probíhá vaše rozcvička před tím daným tréninkem? Je to nějaký speciální, nebo není? Děláme ten cvik pod vodou, to znamená rozdýcháváte se? Tak pro mě rozvědčám, tak jednak, že jsme znali oba dva toho pohybu, tak je to trošičku rychlejší, je to trochu jiné, než bychom strenovali. Ale při našem zápřehu, kdy se právě potkáváme tady v Praze, tak ráno probíhá normální lekce, potom já školím, Jana je účastník toho školení a večer jdeme plavat. Takže my jsme rozvědčeni za celý den. Mhm. V sobotu ráno máme volno, já školím, Jana je účastník. Takže se rozcvičíme, v sobotu večer jdeme trénovat a v neděli ráno nastupujeme na 6.30 na ten bazén. A v neděli ráno v 6.30 se rozcvičujeme tím, že se sedneme na ten bazén, musíme všechno probrat, jo. protože spíme hrozně málo, protože já už v té době stávám ve 4, vlastně, abych tam byl na těch 6.30, protože nepoužívám auto, takže jezdím dneskou hromadnou dopravou, což je hodina cesty. Já se rozcvičím tím, že scházím vlastně 20 minut z kopce, na podolí, takže tím já se rozehřeju, tam se rychle rozcvičíme a jdem do té vody, protože na to máme pouze hodinu a půl a se v devět začínáme už zase další školení. Takže u nás ty rozcvičky probíhají v rámci toho školení nebo v rámci nějakých těch výukových lekcí. A to dýchání nějak řešíte nebo ne? Rozdýchávání? Což Jana samozřejmě má ty plíce úplně jiné než já. Tak já jsem si vybral sport, čímž Jana vlastně dostala. A mně se to strašně líbilo, tím jsem jí překvapil těma jménama, že jsem začala jmenovávat ty mužské akvabeláky, tak Jana zase koukala na mě, že je znám. A tím, že pro mě to je strašně těžké v tom, že jak je ta skolioza, tak u mě ty plíce nejsou úplně standardní, jako je u Jany. Takže Jana vydrží pod vodou 4 minuty, úplně naprosto v pohodě. Jani, vydržíš pod vodou 4 minuty? No, tak zase dobrá nejsem, teda, ale pokud bude potřeba, tak já jsem vždycky odplavala tolik metrů, kolik mě jako trenér řekl. Takže když jsme plavali 25 metrů pod vodou, na několikrát třeba čtyři délky, tak jsem to odplavala. Když jsme plavávali tenkrát v tréninku 50 metrů pod vodou, tak jsem odplavala i těch 50 metrů. Je Ale jako, uh, asi to byla taková jako hranice i ze zdravotního hlediska, Víc už se nedoporučovalo. A dřív byl úplně jiný trend a sestava, která trvala tři minuty, tak z toho první část, první figura byla pod vodou třeba 30 vteřin i mm, mm. ten trend se hodně změnil v rychlost, takže už ty pasáže jako pod vodou nejsou tak časově náročný ale zase ty pohyby jsou o to jako rychlejší a já spíš bych asi řekla, že jsem si tak nějak jako vypěstovala ten návyk nedýchat a je to určitá jako odolnost zvládnout fungovat bez kyslíku to je úžasný, což pro mě je strašně protože se to naučit ve 40 je neskutečná ale, jako lze, práce. Lze ale, lze to. ale samozřejmě já to nedozvedu jako Jana. Jo, to Aha. je to, když Jana napíše trénink a je tam jdeme tomu 100 metrů a plaveme vlastně na 25 metrů na tři nádechy, na dva nádechy, na jeden nádech a potom poslední 25 plaveš vlastně úplně bez dechu, potom výkon, musíš to plavat rychle, tak s kliprem ještě na nose, Což mi by nikdy nevěřil, on říká, vlastně prostě ti jako nějaký klipr na to je jednoduché. Ale když ten a já kliper... teda taky, taky, nechápu, proč by to měl být problém. No, no, totiž, když uplaveš pod vodou bez klipru, tak máš daleko jiný pocit, co se týká toho držení, jednak toho vzduchu v těle, než když si ten klipr nasadíš. Takže bez klipru to naprosto v pohodě dám. Jakmile nasadíš klipra, tak vlastně tam je úplně jiný režim a v tu ráno se začneš topit. Opravdu jako topit. Takže Jana mě vytahovala několik ano, vždycky no, dýchej, dýchej, protože vlastně ty přestaneš dýchat, opravdu se bojíš, že se utopíš, protože ten klipr ti vytvoří obrovský jako handicap, co se týká toho dechu. Tak nos je obecně uspůsobený na dýchání a když se prostě zacpé a člověk na to není zvyklý, hmm. tak, i psychicky, tak jo, vlastně je to, i psychicky, to jakoby... no, psychická zátěž. Hmm, hmm. Uh, jak probíhá samotný trénink? Tak já bych řekl, Jana stojí na břehu. A tak Jana taky <laughs> je pravda. trénuje, ne? Doufám. To je pravda. Trénuje Máme společnou rozplavbu, kde je právě zahrnutá i ta rozcvička, protože bez toho rozdýchání se a protažení v podstatě celého těla bychom nemohli pak trénovat tu sestavu, která je poskládaná z různých prvků, hlavou pod vodou, nohy obě dvě nahoře, jedna nahoře. Jsou tam i pasáže, kdy se dostáváme do rozsahu v kyčlích, takže to všechno musí být součástí té rozplavby a toho jakoby, rozcvičení se ve vodě. A, a vy chodíte opravdu do limitu, co to jde, předpokládám, ty rozsahy? No tak já na rozhodně, já ten limit mám hodně omezený. Ale je to tvůj limit? Ale je to můj limit, ano. Ale já zase jako se přizpůsobuju partnerovi a dělám rozsah na svoji míň přirozenou nohu což celoživotně dělám rozsahy na svoji méně přirozenou nohu, což v podstatě jako bych mohla být hmm. i ráda, že se tak jako balancuju tím správným směrem. Zbyněk nás celou dobu poslouchá a řekl bych, že by nám taky mohl říct svůj názor. No, z mé pozice tady vodního polisty bývalého, tak jsem se zatím k Aquablan teda nedostal. Nicméně, teď trošičku předběhnu dobu a za tři dny nás s Danem čeká společný trénink Aquabelový, kdy Dan sehnal svoje kamarády, známé, klienty a chce všechny přesvědčit, jak těžký a obtížný je to sport. Takže na to já se hrozně těším a rovnou teď můžu posluchače pozvat. Určitě z toho bude nějaký video a... No tam jenom, že vlastně posluchači to uslyší pravděpodobně potom. To znamená 27.7.2020. 2020. <laughs> je ten trénink a pravděpodobně teď už byl, mám pocit, ale ano, ano, říkáš to správně. a bude tam mužská choreografie, takže... To bude takže vyzkoušíš si to taky, to je super. Určitě. Může. Protože vlastně po každé ty muži prostě říkají, prostě to je jednoduchý, tam jenom šlapeš, vytáhneš nohu. Což jsem si taky a právě myslel, a když by něk se mi pořád smál, tak jsem říkal, tak jednou to uděláme, takže to vyzkoušíš. Ono není těžké zvednout nohu z vody, udržet druhou nohu na hladině, ale co jsou ty těžké, ty pozice vždycky hlavou dolů. To je strašné. To je, to je vlastně věc, kterou mě trvala vlastně rok, než se mi nedělalo špatně, že jinak mám velký úraz hlavy, takže to je taky jako kdyby handicap v tom, takže ono udržet tu svislou pozici hlavou dolů, aby nohy byly nahoře a ta na pořád. Musíš výš, musíš zabrat těma rukama, to ti musí vynést. Musíš nad kolena, musíš daleko víc, zaber, zrychli to. Tak ono, když jste bez duchu, hlavou dolů, tak jenom orientace v té vodě trvá opravdu rok, než si na to zvyknete. A hlavně rok se rozkoukáváte pod tou vodou. Takže dneska už můžu říct, že vím, na kterou stěnu se koukám v tom uh -huh. bazéně, když jsem hlavou dolů. Uh -huh. A vím, kde jsem v tom bazéně. Ale někdy se stane, že vyjíždím z té vody a vůbec nevím, jestli vpravo, vlevo je pódium, když se dělá ta choreografie, to někdy taky jsem úplně dezorientovaný. Jak dlouho trvá samotná příprava na soutěž? Lze to vůbec říct, jako jestli to jsou měsíce, týdny, roky? Tak obecně my většinou se připravujeme půl roku až rok, hmm. kdy skládáme Sestavu do, cho, do choreografie. A To vymýšlíš ty, tu choreografii? To vymýšlím já, pak to vyzkoušíme ve vodě, tam zjistím, že to vlastně nejde. <laughs> to <ta> ne. <laughs> ne, že to nejde, ono to prostě na tom suchu, když játe do té chodby, tak je něco jiného, než to je A potom zjistíte, hmm. že je na to zvládne, ale já to nedávám no, v té rychlosti, protože nám vždycky něco vymyslí, a říkám jenom tak trošku brzdí. A jako, tam je takové jako určité omezení, ale to je to vždycky takže já to vždycky musím po tom tréninku ve vodě trošku přeskládat, a takhle tu choreografii děláme třeba čtvrt roku, možná i díl. V podstatě až do soutěže to ladíme, tak aby to jako bylo fyzicky zvládnutelné a koordinačně, abychom to oba dva zvládli, aby to vypadalo ještě i hezky v tom našem podání, kdy ta technika není třeba úplně tak jak když se člověk podívá na ty uh, mix duety opravdu v té reálné soutěži na mistrovství světa nebo na mistrovství Evropy. Jasně, a možná by bylo zajímavé říct, v jaké soutěži soutěžíte, nebo v jaké kategorii? No ta kategorie je mix duet. Mix duet a... Je duet je jako dvě ženy a mix duet muž. Rozumím. že a... jsou kategorie ve světě, trénuje pod Masters. Tak. To znamená, že jsme jakoby veteráni v veterání kategorii, ale v Čechách můžeme trénovat nebo soutěžit i v kategorii seniorů, což je normálně mužská a ženská mm. kategorie, kde vlastně my to máme díky svazu jako kdyby přípravu na další soutěž. Takže pro mě to je jenom trénink, abych se více vystresoval, protože já když se vystresuju, tak vůbec nedýchám, což Jana zažila právě v Jižní Koreji, kdy viděla, kdy já jsem opravdu přestal dýchat, že ten stres je tak velký, abych to zvládnul, aby... To prostě proběhlo, to, že já přestal dýchat na tom pódiu, než tam naskočí ten režim, který máte naučený, ale je to prostě jako pro mě jako ten stres, takže já to beru každou tu soutěž jako stres. Mm -hmm. Je to opravdu stres, kdy nedýcháte. A ty přípravy, jak Jana říká, je to půl nebo roku, třeba rok, tři čtvrtě roku, tak je to pořád v přípravách, kde my komunikujeme přes telefon, vždycky se vidíme třeba jednou měsíčně, takže když jsme byli v Koreji, tak se nás ptali, jak dlouho spolu trénujeme. A my jsme jim nemohli říct, že jsme trénovali třeba osm tréninků tu choreografii a jeli jsme na mistrovství světa. světa. My jsme si to vůbec dovolili. Protože tam oni trénujou jako třeba třikrát, čtyřikrát týdně. Ale vaše umístění bylo? Nebuďte skromní. Tak stříbrná medaile. Stříbrná medaile. Krása. O 0,36 bodů. Tak, my jsme byli po technické sestavě první a po volné sestavě, protože plaveme dvě sestavy, neplaveme jednu sestavu, no. aby bylo ještě tak jako zřejmý, že se učíme jenom jednu sestavu. Ne, jsou to dvě technická, která má technické prvky. Plave se v podstatě minutu a půl a je tam zařazeno asi pět nebo šest elementů, kteří a tu sestavu plavou v podstatě všichni a ty elementy jsou stejný. A ta volná sestava pak už je o každým, jak si to, je to na udělá. Vás. Mm -hmm. A ta je i delší potom, zhruba nějaký dvě až tři minuty. Mm. Může vzniknout zranění při těch sestavách? Buď jak pod vodou nějaké přidušení, nebo přesně když jdete do těch limitů, těch končetin a kyčlí a tohle všeho? Tak já myslím, že u nás to zranění tolik nevznikne, protože známe své limity tím, že sportujeme a vedeme ten pohyb, ale u těch ostatních by mohlo eventuálně. Ale co je tam ten největší limit to zranění a opravdu to přidušení? Hmm. Že ta panika pod tou vodou, než se tam dostanete na ten na tu hladinu na, nahoru, než vyplavete na ten břeh, tak u mě je spíš tenhle ten aspekt, než abych se něco natáhl, přetáhl. Samozřejmě dostáváte křeče dolítek, lítek, protože Jana vyžaduje obrovské natažení špičky, takže vy ten nár, který prostě uděláte, tak je ještě málo, protože musíte ještě víc. Takže těma špičkama prostě dostáváte zase křeče. A má vliv to, že vlastně dělám sportovní aktivitu bez dechu na ty svaly? Tak je to bez kyslíku. To znamená, že je velmi kde hodnoceny a patří do deseti nejtěžších sportů vůbec na světě. Což jeden uh, klient se mi zeptal, proč to tak je. To není přece jako to nejtěžší. A já říkám, jedna věc je, jednak je to bez kyslíku. Protože pokud plavete i ty dvě a půl minuty nebo ty tři minuty to choreografii, tak jenom se sice nadechne, ale já ne. A se nadechuju tak, že mám vytřeštěný oči a lapu podechu, což je mi zakázala. Takže já nesmím ani vydechovat, ani se nadechnout. Takže vy a držíte a potom máte všechno možný, jako vydechnout. že? když mě učila dýchat ve vodě, tak jsme měli nějaký čtvrtý, pátý trénink a já furt klesal dolů. Já furt byl hlavou na dně a ona mi říká, jak je to možné, že ty se udržíš a já ne. A na čtvrtém nebo pátém tréninku mi řekla, no ale ty vydechuješ. A kvabela nevydechuje, ta drží ten dech pořád v sobě, protože když vydechuje, tak klesáte to tělo. Takže takovéhle niance mě nás děluje postupně, kde já se tam trápím samozřejmě, ale to bez dechu poprvé, potom nemáte žádnou oporu. Hmm. Nemáte se o co opřít. To i ten běžec má jednu nohu aspoň někde na zemi. Boxer, cokoliv. Vždycky se opřete, když to v této situaci se neopřete ani o nohu, což je taková jako první věc, že každý si myslí, že ta akvabela se odráží od dna. To je největší mýtus. Vždycky říká, no to je jasný, ne? když si vyskočíš z toho dna a říká, můžete mi říct, tak v pěti metrech se mám odrazit od dna a ještě vyskočit poplavky nahoru že se vlastně vůbec neodráží. To, což je zbeňková taky, že jo, vodní pólo. Se hodně lidí vždycky ptá, jako jestli teda ty vodní polisti stojí v tom bazénu. A všichni se hrozně divějí, že teda nestojíme v tom bazénu a všichni mají vždycky hrozný strach o toho brankáře. No takže ten brankář celou dobu musí šlapat vodu, ale to je samozřejmě to nejjednodušší. Pro plavce, pro polisty i pro akvabely a akvameny. <laughs> takže to je vlastně bez opory. A buď pracují ruce, nebo vám pracují nohy a ještě pracují jinak ruce současně a jinak nohy. Takže to je opravdu sport, kdy vlastně nemáte kyslík, všechno pracuje úplně jinak. Orientace v té vodě vlastně vůbec nic nevidíte, protože i když teda naše kategorie jsou povolené plavecké brýle, no ale Jana řekla, neexistuje, takže ty se to naučíš bez brýlí. Takže vlastně já v té vodě nevidíte vůbec nic. Já obdivuju těch, říme tomu, osm holek, jak jsou ty velké ty komba, nebo deset holek, jak vlastně oni se pod tou verou vidí? A oni se vidí, mají otevřené oči? Samozřejmě, jo. jo, to jako, ale... uh, ono zase teda, když člověk plave v týmu nebo v kombinaci, což je uh, sestava, která kombinuje solo, duo a týmovou sestavu, hmm. tak uh, tam se člověk může orientovat vlastně podle těch ostatních členů. Když člověk plave v páru, tak pořád tam má toho druhýho, ale když člověk plave jako solovou kategorii a v tom bazénu nejsou nakresleny ty pruhy na dně, tak to je jako dost pekelná orientace a to se mi teda jako tak, taky stalo. Když člověk vyplával úplně na jinou stranu, než původně měl v plánu, ale zase v tom sole se to dá nějakým způsobem zahrát, že to tam jako mělo patřit. A ještě kdybych se vrátila k tomu nedýchání, tak já vždycky říkám, že ať si každý vyzkouší běžet s tím, že třeba 30 vteřin nebo 20 vteřin nedýchá a pak 20 vteřin se připravuje na to, že zase nebude dýchat. Jo, je to vl... opravdu jako, uh, ty nohy a ty paže začnou neskutečně tuhnout, když ten kyslík nemají. A to je dobrý test, to mimo jiné vyzkouším, protože opravdu, mm, mm, mm. Ale třeba Eml Zátopek právě tu odolnost pro ten nedostatek kyslíku takhle trénoval, údajně. Protože ono samozřejmě pak, když ten kyslík má, tak se běží úplně volně <tějí> oproti tomuhle. Což potom ještě při tom běhu zkus, je dělat něco rukama, jinak než těma nohama. Protože při tom běhu budeš vlastně synchronizovat ruce s těma nohama, ale zkus těma rukama hýbat jinak než těma nohama. To by byla nejlepší odolnost vůbec. Protože právě ta akvabela dělá úplně něco jinak rukama než těma nohama. Vyzkoušíme. Závěrem taková praktická část. Máte čepičky na hlavě? Nebo hmm. musí být, nebo ty máš, že jo? při soutěži ptášte. Při soutěži. No, no, to je tak při, obecně, vlastně. při, soutěži, při technické sestavě je bílá čepice, černý plavky předepsaný. Aha. Aspekt a při volné sestavě jsou potom plavky vyloženě šitý na míru, zdobený, aby byly hezký, Design. protože se tam hodnotí umělecký dojem, takže jako plavat v berylíčkách to by jako fakt jako nešlo, to by nám <laughs> zbytečně strhly známky. A vlasy jsou potom zčesaný do drdolu, zpevněny želatinou, aby ty vlasy vlastně nepadaly do obličeje. Takže se vytvoří na hlavě taková helma, která vydrží ty dvě, tři minuty pohromadě a je to zase zdobený drdolem s nějakým kloboučkem. Co se týká hudby, tak sluchátka máte při tréninku nebo ne? Tak když se trénuje, když trénuju jenom ty figury, tak vůbec ne, protože vlastně si vím, že ještě máš čepku na hlavě, aby ti nebyla zima, protože jsi pořád levou nahoru nebo dolů. A tak... uši neteče do uší pak, ne? No, já to nemám, já to nemám úplně přes ucho, já to mám jenom tak jako na jo. boltec, tak aby mě to nevadilo, máš tam brýle a teď do toho dáš ještě sluchátka, které hmm. mají vlastně vzadu přijímáš. Takže ono, když jsem to měl poprvé na hlavě, tak Jana říká, co ti je, já jsem byl z, z toho bazenu, já byl úplně jako mimo, že mi to tlačilo na tu hlavu, protože zase samozřejmě ty sluchátka. Udělej s tím přijímačem na ženskou hlavu, nikoliv na mužskou hlavu. Že hmm. jsou i ty největší, jsou pořád nejmenší. Oni jsou unisex. No jasně, že unisex, ale všichni počítají, že ta hlava je asi menší než moje hlava. Máš velkou hlavu. No, mám velkou hlavu, to je jasný. A takže to je první věc. A potom, když se trénuje ta sestava, když už to máme na jeto, máme to napočítáno na suchu, tak potom máš sluchátka, trénujeme se sluchátkama. Takže my jsme si je vlastně koupili, abychom mohli být synchronní a jedeš na sluchátka. Ale to je vymoženost teď poslední asi dvou let, maximálně. Jinak ty holky mají ten reproduktor, kterým prostě slyší tu odbu. Takže při soutěži. Při soutěži je podvodní reproduktor. Podvodní reproduktor. Podvodní reproduktor. A paradoxně, jako ten zvuk pod tou vodou se šíří líp než nad hladinou. Aha, aha. A jinak je bazén ozvučený normálně jako při tak jak při běžných jako takovýchhle velkých akcích. Což mě slyší tu hudbu velice dobře, ale pro mě to je, když ti orientačně nedává smysl, kde seš, teď se vynoříš, teď všechno ti to teče do těch uší, takže neslyšíš tu hudbu, teď se rychle ponoříš, teď ji trošku slyšíš, teď to neslyšíš úplně dokonale, zase vynoříš a takhle je to furt, takže ty vlastně vůbec tu hudbu nevnímáš. To byly ty první moje závody, vlastně, kdy já vůbec nevěděl, že ta hudba hrála. Ale je to tak vlastně naučeno, že se to napočítává, že vlastně ty tu hudbu ani nepotřebuješ. Akorát je problém, že potom Jana sleduje mě, co dělám, protože jestli já někdy zrychlím z té paniky, tak Jana musí zrychlovat taky. Takže Jana vlastně v té pod tou vodou sleduje i mě, jestli náhodou nezrychluju a když zrychluju, tak mě dává ještě signál podvodovat zpomalím. Tak já si Dana neustále ještě jako načítám, protože když člověk trénuje, nebo jsem trénovala dřív s mojí partnerkou třeba čtyři roky, tak já už jsem věděla, kdy udělá pohyb a kdy ho neudělá. Ale u Dana občas jako ještě pořád nevím, kdy se to zvládne včas na hudbu a kdy to třeba neklapne. Že v té rychlosti to třeba ti to ujede, nebo se blbě nadechneš, nebo se jinak otočíš teď ta noha ti tam nevyšlehne, druhou rychle nezvedneš. Že to všechno je vlastně naučeno. A když to děláte ve 40, tak je ta prostě ta dřina daleko větší. Jak, jak, vás tak poslouchám, mám pocit, že to není jednoduché. Hej, Zbindě. Já teda v rámci studia na fakultě tělesné výchovy a sportu, v rámci plavání jsme úplně nějaké základy ani. No. Aquabel měli, a musím teda potvrdit, že opravdu je to obtížný sport, ale musím říct, že mám zápočet. Výborně, výborně. Já věřím, výborně. že ho zvládneš i po druhé. Tady pod trenérem Danem, v té choreografii. A ty máš zase výhodu v tom, že už umíš jako šlapat vodu. To je pravda, no to šlapání vody je třeba pro mě obrovským problémem, protože zase jako prsař mám trošku jiný střih než to šlapání a jen chce pořád vidět ty plavky z té vody, což mi v pořád prostě ještě nejde. Jako moje plavky, tvoje moje plavky. plavky. No tvoje plavky taky, ale když šlapeme vodu jenom bez výšlapu, tak mě stačí ramena. To je pravda. Takže <laughs> tam se aspoň usmívám a už mi vidou někdy jsou vidět i ramena. Výborně. Co bychom dodali na závěr? Já nic, nám to. <laughs> Doporučuješ Akvabelu všem? No, jako, jako určitě není pozdě začít ve 40, v 45, v 50 tak. letech. Já to zpětně hodnotím, ten sport v podstatě velice pozitivně, protože to buduje dlouhý štíhlý svaly, člověk se v té vodě vlastně napřímí, dostane tu excentriku, vytažení se, navíc ta voda má ozdravující účinky, uvolňuje ty měkký tkáně a člověk opravdu se i po půl hodině cítí velice jako blahodárně. Ale já zase třeba, když si jdu zaplavat a neotočím se hlavou dolů a nebo nejsem trošku přidušená, tak z toho nemám takový jako požitek. Nedostávám se do toho příjemného stavu. Takže pro mě otočka hlavou dolů a opravdu ta dechová práce je pro mě to všechno, co jako by pro mě měl splňovat ten správný trénink ve vodě. Ty už to zkrátka potřebuješ. Já už jsem asi ano závislá, takže a. já až teda jako do smrti. No, super. Což je, což je vlastně ve světě, je bráno, tedy bráno to synchronní plavání jako sport pro starší a pokročilé. To jenom u nás je bráno pořád synchronní plavání, jenom že to je jenom pro malé děti, potom pro holky. Ale ve světě, když jsme se bavili i s naší kolegyní Ludskou, což vlastně je 14 let v Americe, tak tam začínají třeba v 65. Chodí do klubu a chodí na synchronní plavání. Samozřejmě, že v 65. nebudete dělat úplně ty přemety tou hlavou dolů, ale začínají prostě třeba obyčejným skalingem a je to strašně prospěšné S tomu. čím celu. začínají. Se skalingem, což je jenom taková pozice, která je, když ležíš na zádech, špičky z vody, plavky z vody, hlava z vody a jedeš malým pohybem pod pán ví, aby se vlastně udržel. Lotové pohyby tou rukou. No, takže vlastně ve světě to funguje a paradoxem je, že ve světě chodí daleko víc mužů na tenhle ten sport, než je právě u nás, protože u nás je to pořád bráno jako ženský sport. Takže Honzo, kdy začne spolu? No, my dva spolu máme trénink v pondělí. Takže 27. Se. se právě bude trénovat na Podolí. Tak, tak, tak. Teď to 27. Jakého měsíce, jakého právě roku? Právě července, takže nebojte Aha. se, když teď posloucháte, tak určitě dohledáte i video, protože Honza bude dělat video, kde vlastně ukážeme i podvodní kamerou, co všechno je důležité udělat a je to pro nás a hlavně pro Zbyňka a pro Honzu obrovská výzva, protože jeden klient už chodí právě se mnou trénovat a ten bylo u mě třikrát nebo čtyřikrát byl se mnou, vždycky jsem zadám práci já trénuju sám a udělal stojku a tu stojku sám se divil, že se tam dostane velice rychle. Takže ta síla v té vodě obrovsky narůstá. Takže doporučuju všem mužům a nebojte se začít i ve vyšším věku. nedělejte ksichty, Honzo, na mě tady. Páš no já na ty videa neskutečně těším. Já tam u toho asi nebudu, ale až to budou kluci brát vážně, tak přijdu. mně to prostě přijde, že tam jdeme s Bindi, jako aby se nám vysmáli tady. Jo. Rozumíš, tam budeme jak šaškové prostě. Jako. A já myslím, že se do toho tak opřem, že je překvapíme. No, ne, dobře. Dobře. <laughs> dobře. Vůbec já si myslím, že nikdo, kdo tam bude spánu, to nebude brát jako, že je to šaškárna, protože uvidíte, že ten trénink děláme tak, aby vám to vyhovovalo, nebudeme tam dělat žádné velké kreace, takže se nebojte oba dva, ale vaše svaly a váš hrudník naroste. Perfektní, super. Děkujeme za poslech, mějte se krásně. Ahoj. Ahoj všichni. Mějte se hezky.